Je to takový rozmáchlý výstav. Já vás vidím, že se tady smažíte celý 3 hodiny, tak jsem si říkal, ne, já jsem si odpočil domů. Tak Jiří, si můžu odpustit, že pan Dubán Jiřině preferuje holé předražené plány proti nějakým stavbám. Za druhý bych velmi rád zejména jako předseda okrašlovacího spolku ocenil návrh na okrašlovací fond. Rozhodně třeba dobrá věc. Tak by se mohlo. A měl bych jít dotaz na předsedkyni redakční rady, jestli může poskytnout nějakou zprávu fungování redakční rady za poslední zhruba 2 měsíce. A my jsme na ně přestali chodit e-maily s obsahem novým, tak se chci tady něco. Jak to, že přestali chodit? To je zvláštní. Pravidelně posílám obsah, tak jako vždycky, obsah novin, poslední čtení před vydáním, tak jestli jste nedostal, tak nechápu. Podívám se do... Pošlete si nějaký kontrolní video. Podívám se, jestli jste nevypadl z adresáře, nebo co se stalo, ale samozřejmě jsem to všem posílala, takže jistě. Tak já ukončuji jednání. Děkuji.